jsme čerti a čertice, dokážeme zlobit velice. Přesto držíme spolu u jednoho stolu. I když se občas pohádáme, dohromady se zase dáme. Někdy jsme jak pytel v léku. Testy, ty jsou pro nás pek. Když nechápeme nějakou látku, požádáme kamarádku. Rádi spíme ve škole, nikdy nejsme po škole. Máme super učitelku a ne žádnou mučitelku. Učí děják češtinu, promine nám blbinu. Až se